donese. Děkujeme. Tvoje oblíbené závitky. Dobrou. Co pak? Ty nemáš hlad? Co kdybychom šli na zmrzlí? A potom do hračkářství a koupíme hromadu hraček. A nebo víš co? Pojedeme se projet na Plynkovi. Chceš? Já chci, abyste byli s maminkou šťastní. A já chci, Aničko, aby si věděla, že já tady pro tebe budu vždycky, i když bude maminka šťastná s někým jiným. Platí? Mám tě moc ráda, tati. Já tebe taky, holčičko.